Blíží se květen, lásky čas. Co si připravil kulturní středisko Říp, nebo Říp OPS, na konec dubna a začátek května? Tak samozřejmě teď o víkendu se těšíme všichni na pálení čarodějnic, protože díky covidové pandemii jsme si čarodějnice nemohli vlastně teď 2 roky užít. Takže bude oheň, bude čarodějnický rej, budou čarodějné hrátky, ty budou uhlásky. Samozřejmě tady před kulturním domem bude pódium s programem, přijede do Roudnice Václav Upír Krejčí, pan starosta nám zapálí tu hranici, abychom si mohli upéct buřtíky. No, jako každý rok, bude toho hodně. A co v květnu? Tak a v květnu, hned jak se probereme po čarodějnicích, protože tady v kulturním domě to bude poměrně dlouhá noc, protože nás čeká ještě Oldies diskotéka, tak my se hned v neděli probudíme do dalšího programu, do tentokrát tančení. Možná někteří budou chodit hledat ještě rozkvetlé třešně, ale my v kulturním domě budeme vyhlížet, až ze Slovenska přijede hudební formace duo Yamaha, no a tady se s ní rozvlní různé části těla, protože tentokrát to budou tanečky, nebude to jenom koncert. Když jsme u těch koncertů, v květnu nás čekají ještě další v Roudnici? Určitě. V koncerty máme připraveny celkem 3 na měsíc květen. Za jednak to bude trošku takový alternativní koncert šmrncnutý francouzskou atmosférou Trio Kuku. Je to autorská tvorba, která pozbírává různé nitky hudebních stylů a spojuje v nějaký krásný konečný hudební zážitek. Pak samozřejmě v květnu tradiční velký koncert dechového orchestru Mladých Roudnice nad Labem. Tentokrát za dechovým orchestrem přijede i host z Prahy, orchestr Pralinka, takže to bude ještě hudebně barevnější. No a cvrčci, ti nám, naše dětičky, nám v květnu v kulturním domě zaspívají. Když jsme u těch dětí, připravili jste i něco pro ně? Tak, pro děti máme připravenou krásnou pohádku Pat a Mar, na to se moc těším. Já myslím, že bez rozdílu věku a pohlaví, protože i holčičky, i chlapečkové milují 2 nepovedené kutily, kteří tentokrát pojedou v kulturním domě na dovolenou. No a protože květen, tam už je pak kousek k měsíci červnu, tak už v květnu, na konci května 28. budeme slavit Den dětí. A Den dětí bude velkolepý, opět se nám podařilo domluvit se s mnohými a ještě více než v loni organizacemi a spolky napříč celou Roudnicí, takže děti budou mít opravdu velkou mapu, aby obešly všechny stanoviště, zasoutěžili si. No a samozřejmě nebudou chybět na každém stanovišti bonbony. No a pro ty nejúspěšnější, které zvládnou absolvovat všechna ta zastavení, tak od těch si vybereme ty hrací karty, no a potom v týdnu vylosujeme velké ceny. Díky, ale co nějaká divadelní představení pro nás dospělejší budou? Budou Láska a párečky. To nemluvím o nějakém svém osobním zájmu, ale to je divadelní představení, které se pro nás chystá. Přijede do Roudnice opět Ačkoví herci, no a zase se budou řešit klasické věci mezi mužem a ženou. Co kino? No tak kina, samozřejmě zařazujeme právě i kina navíc, protože tady možná jste si všimli, já poukážu tady s kamerou na Roudnické noviny. Film, který se z velké části natáčel v Roudnici, Ženy a život, no a spousta dalších. Já třeba osobně se těším na Top Gun, protože taková záležitost po 30 letech, druhý díl, takže zase kina, samozřejmě. Nesmíme také opomenout podřipské Ičko nebo infocentrum, tam se to také v květnu bude dít poměrně dost. No tak samozřejmě v infocentru už se rozhýbávají na tu plnou turistickou sezónu. My jsme rádi, že samozřejmě nejenom přes polní, ale i roudničáci se chodí podívat na ty turistické cíle, které tady v Roudnici máme. No a jinak se tam můžete přijít třeba zakousnout do něčeho dobrého, protože budeme mít opět takovou tu exkluzivní degustaci francouzských specialit. No a při té příležitosti, když tam budete očichávat a kolečkovat francouzská vína, tak se můžete podívat na výstavu Minerály v pastelech. Pojďme na závěr ještě trošku naťuknout už ten letní měsíc červen.
Ano, vždycky ty přesuny těch měsíců, aby to někomu třeba neuniklo, tak hned na první červnový týden máme plánovaná divadla pro děti i pro dospělé. Za dětmi přijede zase po delší době Sváťa. No a dospělí se můžou těšit na Marišu, klasiku mrštíkovskou. Tak díky moc a děkujeme za tu kulturní nabídku, kterou jste nám právě předvedla. My také děkujeme a samozřejmě v červnu se na vás budeme těšit i na té velké akci vinařské, kterou, jak doufám, máte všichni už v diářích 11. června Roudnický košt, takže tam se určitě všichni uvidíme. Díky a mějte se hezky.